Čekej, já to tady nastavím ten stream. Kurva, potřebuju to jméno té hry, vole, na Facebooku není. Traku. Ježiši. No, ty jsi mi tady chyběl. Hele ne, já jsem přijel to, no, já už jsem zpátky doma a nechci si zahrát ty zombíky. Ty vole, hej, teď tady zapínám stream s nějakou blbostí. Jasný. Ale až bude štít. Jaký zombíky, zahrát? Ale? To VVZ, ne přece. Aha, to je dobré hrát ve třech, ve čtyřech aspoň. Já vím, to už tak jako, já už jsem ve skupině, kde se schání vidět, takže já můžu sehnat. No, ale to by šel hrát bratr možná, pak. Ty vole, nevím, teďka jdu dělat píčoviny s kempovací dodávkou. Jo. Okej, teď už tak budu dole. Jo. Čau. Zombiky. To World War Z, víš? No nevím, to nemám. To bylo teďka zadarmo aj na Epiku dokonce. Aha. Já teda nemám ani Epic, takže... Aha, to je jedno, pičo, to nejde ani nastavit. A to je to za hru jako to... Hej, tady jezdíš kempovací dodávkou a děláš tam nějaké akrobatické kousky a tak. Ne, myslel jsem ty zombíky. Aha, hej, tam plníš úkoly, mise a jdou na tebe zombíci, víš? To je jako něco jak strategie nebo... Ne, normální akční hra. Je to aj na Steamu? Myslím, že ne právě, že jenom Epic. Ježiš, co jsem to chtěl, jo jasně, sdílet to. Thank you.
sehnal, ty vole, hned. No. Jednou jsem sehnal, takže budem, kdyby se přidal, tak budem ve třech. To je taky dobrý, zapneš si hru, ty vole, potkáš tam samý Čechy, ty vole, prostě nechápeš. Ty vole, hej, nevím, noupe, když tak dám vědět, já zkusím tady toto a uvidíme. Jo, na toto. Na to bych se potřeboval soustředit. No dobře, tak běž do píče. Toto lívnul dřív, než jsem to dořekl. To je vocas. Vole, hej, nevím, noupe. Ach jo, kam ten svět spěje. Hej, ty vole, nevím, no, možná. A teď mi pí... Tak to byl free a Nope možná hrál taky. Jo, no. Hele, tak. Hele, mám tady úkol. Mám skočit a hitting 10 straight. To... Hele, to je tady. Ty piče. OK. Jak to se moc nevodlo? Je to musím ještě vychytat, ty vole. Anže ono, aha, ono to zmizlo. To je ptákovina. Tak. O, pičo, co to je, vole? Tady je nějaká... Nějaká mašina z Resident Evil, nebo co, nevím, co to... Je hořící kruh, hele. Je? Aha, pozbíral jsem hvězdičku, jednu z šesti teda. Hej, to je dobrý, tam vždycky skočíš. Se ti vytáhnou křídla ze spodu, ne? Jak tomu autu u Fantomase, víš? Jsem byl blízko, už jsem hitnul osmičku. Mám hitnout desítku, hej lidi, to je příšerná ptákovina ta hra. Aha. Se zase zavařil motor, OK. Jako tady dáš... Má to zajímavě vymyšlené, že dáš tomu autu nitro, jakože? Dáš mu nitro, ale taky zároveň se tím poškozuje motor, takže... Co to kurva je? Jo, to je dělo! Aha, počkej. Tady ovládám dělo, hele. Aha. Dobré. Píče mi, počkej, a já mám něco trefit tím dělem? A tam se mám dostat, hele, tam je. To si rozjedem. Kurva, au. Aha, okej.
To je vám lidi, to je taká píčovina. Au. Čekej, co teď? Ty vole. A má to zajímavé pružení teda. Tak jako ovládá se to teda podstatně líp než auta v tom debilním patří. No, no, tak to se ovládá na kole i Mario líp. Jo, tak to si dovolím klidně souhlasit. No, tak nesmíš řídit ty jako profesionální kamioňák, že jo, to vždycky stojí za piču. Problém je, že většinou řídí ty a se dopadne na piču. Určitě. Tak jako když nás zavezeš, vole, k plně obsazeným barákům, vole, a nemáme ani pičo, ani náboj do pistolky. A kde se ti to... ty pičo. Hej, to nejde zatáčet s tím v té rychlosti. Oh. Hele, já jsem tě zavezl tam, kam jsi chtěl v podstatě, takže... Počkej, jak kam jsem chtěl? Vybral ty tu lokaci. Ne, ty. Co to je? Ty vole. A jak to tam mám to dělo? Co s tím dělem mám dělat, bro? Ačkej, já palíme kůl. Aha, dobrý. Borec tady dodělal dělo, že si můžeš vystřelit kůlu a... Ale jakože... Oh, kurva. Oj. Au. Asi jsem ha... Asi jsem hajzlu. Já jsem spadl do šky. Do díry. Aha, dobrá. OK. Tak s tady má asi nevědu, no. Tak oni tebe ty díry nějak přitahujou. A ticho, s tebou jsem spadl jenom jednou, vole. S motorkou. No, ty je to, ale tak, jak se to nikdy nikomu v životě. Kej, bratr otravuje. Co je? Já jsem řešil. Ahoj. Cože? Já jsem řešil stavit říct. Ahoj. Ahoj, běž spát. Hej, tady máš v chatu, nebo na Facebooku už. Máš dobrý mít, tak jsem spustil nějaký, ne? Teda mám klubu byde, ne? A tam bylo ve svém jízi klubu a jdeš tady po lepiče klid, třeba ke strašky, co tam hrajou někdy. A to je celá dobrý mít, jsem to našel, já mám 50 minutový. Okej. Davide, já nevím, já tady hraju nějakou pičovinu a nevím, jak to mám hrát. A co hraješ? A skáču s kempovací dodávkou. Oho. To je jako nějaká závěr. Víš o tom, že to mám neříkat žádnou rovinu, když říkáš, že nevíš, jak to zahrát. To je bajker. Jo, je to bajker na Messengeru. On teďka jede. Jede někam do toho, do Itálie, říkal, že tam to má rád. Opaví, jede Tommy do Prahy. Ty vole. Počkej, já mám udělat ten backflip tady, vole, počkej. Ahoj. Ahoj. Hej, jak mám udělat backflip, ty vole, když ta dodávka se otočí jenom do půlky. Jo, no. Hej, cokoliv z PUBG. No to nejednoduchý.
Jo, počkej, já musím asi vyjet tady, tady na to. Jo, ty vole, to nevím. Teda, ne, ale mikropát, vole. Zase jsem to rozsekal předtím. OK. Akorát je zajímavý, že v té dodávce, vole, vtipně, tam někdo dal nějaké barely. Nějaký barely. A dal tam nějaké dva maníky. Takže oni se tam celou dobu skáčou a předbírají píčoviny. Když se s tím mrdáš, víš jak, s tím autem. No to je kokotina. Ale vypadá ten karavan aspoň jako reálně? Jako jo, tak je to takové sice easy, ale má to lepší grafiku jak PUBG. Aaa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 
Hej, a když tak rád utrácíš za ty hry, píčo? No. Nechceš si koupit ten skvát, vole? Ty vole, a s kým to jako budu hrát, vole? Hello. Jasně, asi tak jako Farming jsem koupil, Formule, Mudrunner a já nevím co ještě všecko, vole. Ale tak to skvát je něco jako Farming, pozdraví, víš? No, ale to je hodně náročná hra, vole. No, jako pravda je, že to víš na to přesně co a jak, nebo hlavně tam najít, vole, toho protistřelce. Je to zkomplikovaný, to nepopírám. Tam to hlavně musíš hrát z party a musíš umět aj anglicky, ale... No, to je taky fajn, no. Aaaa, do piče! Ne. Já se tam nemůžu trefit, dobré, hej, co tam mám za úkoly? Ale na piče, tady na ty hry nedělají češtiny. Jo, mám aktivovat oheň. A skočit skrz ten oheň a nedotknout se ho? Co? Chudáci ti borci vzadu, co se tady hráli. Lower the bottom of the container. Activate stone symbol of the light. Aha, a to jako jak mám. Počkej. Jak to tam bylo s tím ohněm? Jump. Co je? Au. Okay, to se asi nepovedlo. Hele, ona je ještě dobrá hra, to Not My Car, vole. Jak? Not My Car se to jmenuje a to je jak prostě PUBG, ale hraješ s autama, jo, Battlegrounds. A to vypadalo to dobře, já jsem to hrál, ale málo lidí tam bylo. Jo. Uj, jo. To je zadarmo. Au.
Ty jo, ono se to hrálo jako docela dobře, mě to bavilo. Znáte to hrát takhle v týme? Jump under here, udělal jsem nějaký achievement. Dobré, já jsem se totiž blbě odrazil z rampy, udělal jsem několik kotrmelců a dopadl jsem na terč. A ono mi to hezky započítalo. Říkám, a to se dá hrát remake, jak to patří třeba? Hej, ty vole, to si nepamatuju. A myslím, že jo. Jo, to roleplay, co bys tam dělal, vole, kamionem rozvážel trávu, ne? No, kterou ty vysvětluješ. Co, vole, ty jsi farmář. Jede na pěstování na jednom bulldoka, vole. jo, aj souhlas. Aby nám to kokodále nevyhulil. No, ty vole. Hej, já jsem ty typky asi vzadu zabil, nebo oni už se ani nezdvíhají. No. Ne, už se zdvihli. Barrel roll. Jak tam leží, jak se tam zajebnutí v té zdi. Ty vole, tady je achievement, že mám být kurva přes, nebo achievement, úkol. 12 sekund, vole, ve vzduchu. A jak to jako mám udělat? Au. Aha, tam je asi ten, tam nemůžu. Ty vole, jak to mám udělat? Au. Co lidi, jinak vás vítám samozřejmě, dobrý večer přeju všem, kdo kouká. Hraju tady tuhle tu píčovinu a nevím jak. Ty píču. Au. Se tady spadl tady nějaká láva, ty vole, co se je všim. A jak to vole tu rampu udělám? No. A jak mám aktivovat tu píčovinu a zastavit tady tu invazi mimozemskou? Hej, tady dali ty, ne? Jak je ta, já nevím, jak se to jmenuje, ten válka světu, nebo jak se to jmenuje. Jak na tu zem přijdou takový ti robotí, ne? A mají ty lasery a zabijí vlastně lidi. Jo. Ale mám to vypnout a já nevím jak. Stop the alien invaze. Do backflip. Jak mám udělat kurva backflip? Ty vole. Ne. Ale... Ale to autíčko, ty vole, to je jak kdybys místo kol mu dal skákačák, ty vole. Ty vole, piče.
Hej, já nevím, jak mám udělat ten backflip, ty vole, na tom. Jako... Protože to se nechce prostě otočit dozadu, víš? Aha. Jako... Třeba, jo, to dá jako i do boku, ale já musím udělat backflip, že? A to prostě taková rampa, to tu... Tu není, ale... Bo, jako... Asi je, ale... Nevím jak. Je pořád nekupí ta rampa. To zkusím ještě tady má. Jako nápad zajímavý, no, neříkám, že ne. Ty vole, já narazím, vole, do toho. Do toho ohnivého kruhu, vole. Na piče. Zkusíme vyjet po skále. Ty skoro vyjede po vše. Ale ty výjížděcí křídla, to je dobrý, vole. To je docela dobrá sranda, no. Ty vole. Zase ne. Píče, proč to nemají udělané, kurva, tu nájezdovou rampu trošku víc ze šikma? Že mám aktivovat symboly a nevím jak, vole. No. Každopádně, co jsem to chtěl? Jo, přišel jsem již na co? Že tady ještě jedna rampa a to bych mohl vyletět do vzduchu. Dobře. Tam je úkol, že mám letět víc jak 12 vteřin. No, jenže mám problém, vole. Když jedeš nad stovku v hodině, vole, tak to nezatáčí. To je docela dost na hovno.
tady asi ale nemám být. Na té skále. Ty vole, jak se mám tam rozjet, vole? Aha. Mám trefit desítku. Je, tam je hvězda. Aha. Mám zebrat hvězdu, aha. Druhá. Nenapíči, že se nemůžu na sebe dívat. A proč bys nemohl však zapnit Twitch? Normálně, na telefonu zmačkni to tlačítko, aby se ti zobrazily ikonky a zajdi na Twitch. Ne, ty pičo. OK, tak nic, to nevyšlo. Že, ty říkám, že ten tady furt pípá. Oni budí, vole. Hej, skoro jsem tu desítku trefil, mě jebne, vole. Píča, mě z toho telefonu normálně jednou jebne. Ty vole, mě to započítá. Hej, tak já spadnu do té desítky a stejně mi to započítá devítku, mě posera. Tam mám tak jet, musím se podívat, kolik jsem jel. Aha, OK. Jo, jo, dobré, další úkol. Jebl jsem tu desítku. Hle, pod jakým názvem tě tam mám hledat, vole? Ne, do píče. Asi Tracker Čech, píču. No, musím si dát na nervy dětskou čokoládku. No, se jenom rozplývá na jazyčku. Hele, já to tam slyším, ty se nevěnuješ řízení. Ale věnuju. Tady jsou jenom nějaký živý čáry na té cestě. Jo, jo, jo. Ah, ty vole, já jsem přiletěl tu hvězdu. Jsem udělal backflip. Hej, tady je hvězda, kurva, a já ji nemám jak vzít.
Já se na něj nemůžu trefit normálně. Se musíš naučit ovládat jak tu pojebanou motorku v PUBG. Pak to možná půjde, jo. Ale... Proč mě to kurva nenajelo na online, na termě, někde na 7. minutě? Aha. Na jaké 7. minutě? Ale já už tě tam asi vidím, nebo mi to ukazuje 3 lidi. Někdo se na to kouká, nevím kdo. Ale ne, to už chvilku mi to ukazovalo, nebo vždycky jedničku mi to ukazuje, a i když jsem tam já. A byli tam dva lidi, takže někdo kouká a teďka jsou 3, takže... Tohle jak tam mám, pičo? Au. Dáme si asi čokoládku na nervy. Myslím, že dneska budu přečokoládkovaný. Jo, jo. Tak už jsem našel ten online. Já už jsem mi to tam předtím zpustilo. Teď ještě vymyslel, že tam si ten mobil kurva chodí. Tak nejlépe před sebe, však na cestu nepotřebuješ vidět zrovna ty. Pičo. Pičo, ale to není dobrý, vole, ty zatočil, že já jsem zatočil taky, vole. To je kokot. Ty úplně to dělal takovou tendenci, ty volantem, vole, začal kukat, vole. Jako jak jsi viděl, jak letím to dodávkou, nebo co? Jo, jo. Ok, takže zítra budeš ve zprávách, jo? Víš, jak jsi mi to hrál na volantu, vole. A trošku. Ale to jde zapnout ten zadek, víš? Ale já to mám tak, nebo je vtipné sledovat, jak tam lítají ti borci. To jde, ale už ho mám rozbitou, jako to neříkám, že ne. Co? Ale on mi to nepočítá, nevím proč. A i když dopadnu na kola. No, on by to chtělo rovně, jakoby, že jsi ještě skočil do toho. Tak to mě to tam točí vždycky, si vole.
ty máš sledovat cestu, vole. Já sleduju všechno. Jo, to jo. Ale já nevím, co mám dělat, vole. No, tady backflip neudám. Takhle je drift time. Tak musím teďka jet hodně dlouhý drift. OK, to jsem asi jen tak nepovedal. Pičo, ale ta kamera se mi tu začne tak dementně točit, že já nevím, kam to auto mám. No, hele, tady na té... Na té rampě to mohlo jít, ne? No, jenomže vole, on tu má úplně na píču tu kameru a... Tady je dělo, nevím k čemu. Ne, to vystřelí jenom jakoby kulu nebo něco takového a... Aha, OK. Teď jsem se zahrál na bajkra, vole. Vybuchl mi motor. Ale a ve vzduchu ten dušik nepoužívá? Jako jde, ale ne, nevím, že by mi to nějak pomohlo, víš? Ono se to ještě vznáší samo, kolikrát tady to auto. Aha. To asi ne. Já se potřebuji tady... Drift 7 vteřin, ne? No, driftovat 7 vteřin. Vidíš, tady ten robot. Ta invaze. Aha, kurva. Strašná kokotina to je.
Aha, to se počítalo, hurá, new drift record, 20. 20 vteřin, dobré. Tak jo, máme úkol. A ty tady tam ty rampy ještě, jak jsem ti říkal. Co tam chceš? Tam k té rampy, jak jsem ti říkal, že tam by to šlo. Jo. Kurva. Tak. Teď se chvilku hraju na Mood Runner. Takže co chceš u té rampy? Jedno. A co chceš u té rampy? No, tam to ten je tak hodně vykopává. No, jo. Ale tak si to asi nepředstavoval, jak jsem to udělal, že? Ne, ona, hele, a až budeš na ňu najíždět, no, tak zmáčkni ten dusty. To dělám celou dobu. Jo? Jo. A to dá tak ještě se zkusná ji trefit, pak zrovně. No, to je problém číslo dva. To bylo pro efekt divákům teďka. Jo, tak. Teď ukáže efekt, vole. No. Vidíš, pičo. To nemám jak ovládat, vole. Nevím, k čemu je tady to dělo, ty vole. Jestli to je tady k těm... k tyhle ty pičovině. Asi tím dělem musím aktivovat tu píču sovinu. No, skoro. Co jsem to chtěl nahoru, že? To musím dát. Musím to dát nahoru trošku. Jo, však tam je strom. To letí od toho stromu, a to je na piču.
Jo, to bych věděl. Ale myslím si, že to má něco počno asi tady s tímhle ctím. No byl na to záběr vždycky, že? No to jsem tam já nastavil, tím dělem to můžu nastavovat, kam střílet. Ale nemám ponětí. A nebo... A nebo to mám sejmout tam ty pičoviny, co jsou ve vzduchu, ty talíře. Což jsou asi fakt vymodelované talíře, ty vole. No vypadá to tak, no. Ale jestli to půjde trefit. To je to, že nevím, co je úkolem, jako. No, dám si něco na nervy. Super. No, tak tam to asi tak nebude, vole, hej, tak nevím, no co to je. Cíle, k čemu to je taková píčovina? No, mám tu, zkusíme úkol jiný. Jiný úkol bude lepší, jo? To ne, protože já nevím, co mám dělat, ale... Jakože tomu nerozumím, ale... Jako kdyby tam bylo kolo rozkolákej auto, tak to by šlo... Ticho tam vzadu. Mně to jde úplně stejně dobře, jako tobě řídit vole motorku. Motorku ti nejde nic. To ne, protože fakt tak na piču jezdit, to snad nejezdí ani opička v cirkusu. To buchnu tím dělem. A ono to sleduje tu kůlu, ne? Co? Jebnu. Neukazuje ti to něco náhodou? Ne. Jenom kam letí ta kula. Jo. A? Byl tam záměr aj, že to letí do toho kulatýho? Jakého kulatýho? No tady kousek od toho, co bylo jak... Říkal, že nevím, co to je. Bylo pravá, jako byli. Počkej, já s tím zkouším teďka trefit tu... Toho... Toto. No, tam, na to.
A teď bych ho aj trefil, ale musím malinko nahoru. Jestli to teda je k tomu. Ježíš, to se snaží vyjet stejně jako když jedeš s tím tvojím mondem někam, vole. Oh, hochu, já myslím, že to je spíš dosti podobný teď momentálně tomu patří, vole. Ty vole, viděl jsi toho, pičo, centimetr, vole. Jo, jo, koukej. A teď já s tím musím... Kam asi ještě, ještě sem trošičku. Pičo, to už je zase moc. Jo, teďka, hele. To tím proletělo nebo co? A tak já nevím, jestli je to taky na to, že? Ale na ty tady je, že to na míry nejde? Ne. Aaaa! Skoro. Ty vole, jak tam zajebat tu kulu, ty vole? Nebo takhle, je to vůbec ono? No. Pojď, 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 aaaah! Udělal to něco? Jo, ty vole, hele, spadlo to. Dobré. Super. A teďka otázkou, jestli jsem to spíš nějak nedojebal tím. Ty vole, přesně musím spadnout mezi skálu a strom. Hele. Dobré. No, to je to tvoje řídící umění. O, ty máš co vykládat, vole. No, kolikrát jsi s kamionem skončil v příkopě, co? Jednou. No ty... Au, aha, ok. Ani jednou, protože si to nepamatuješ, protože jsi u toho spal? Jo, to stále tak to tady počítá, že jo? Ty vole. Co ti jebeš, jak v Česku je kolik? 12? 1? Hej, backflip. Hej, teď jsem udělal backflip, ty vole, a započítal se. To je zajímavý. Stop the alien invasion. Tak už víš, jak to dělat. No nevím, ono se to samo nějak roztočilo. Device is not active. Ale jak to mám aktivovat, ty vole?
Já to tam slyším, že ty jsi chtěl sundat cyklistu za 100 bodů. Ne, dneska je za 200, nebo co? Jasně, přechod ze šikma. Kurva, se netrefím na tu rampu, ty vole. Do piče. Ha, však. To je jak vždy, že jo? A ticho tam vzadu. No, no, přesně, vole. Souhlasí to se mnou. Právě, že ne. Pičo, já jsem za... Mačka, vole. Jsem mačkal něco jiného, než jsem chtěl. Okej. Okay. Jo, ale to není tam, kam jsem já potřeboval skočit, že? Ale kam potřeboval? Potřebuji na střechu. No tam je úkol, že ze střechy máš naházet bordel do kontejneru, nebo co si takového tam je. To je píčovina. Pičo. To není možný, vole. Mě začíná bolet prdel z té židle, ty vole. Pičo, já to přeletím. Puch. Okay. No, a jak jsi takhle točil dozadu? Samo mě to vykoplo tak. Samo, tak? Jo. No, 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 no. Aha, okej. Okay. To je úplně jinak, než jsem chtěl. Zase jsem skočil úplně. Kam to půjdu? Zatáčí? Nevím, to samo, vole. Já nevím, jaký kontejner, vole, to tady je. Tady, jestli tady ten, to mají na mysli, že tam mám naházet bordel. Přeskakuj to. Je, hele, hvězda. Tam mám najet. Aha, počkej. Máš pravdu, že to je vrak, nebo i z toho modelu poznám, že to je Ford. Aaaa, to vidím záky, že to je Audi. To je, vole, to je Ford, vole, to je Ford Focus, vole, to poznám. Jo, je tady další, prostě to jsou mrtky, vole, víš jak. Já
kdyby se mi netočila tak debilně ta kamera, že? O, oh, hele, už jsem tu. Hej, to jsem tady najel úplně stejně jako ty, když najíždíš na rampu. No jasně, protože ty vole. No to seš, no, to je pravda. Ale zkušenosti máš jako... zkušenosti máš jako ten novelé 12-letej, že? Ale já nechápu. Já nechápu, jak to myslí. Jak to myslí s tím kontejnerem, ty vole. No kontejner je tady, vole, ale jak to... Jestli to patří k tomu. No, no, ta kamera tady taky nic moc. Jako nechápu, proč není volná kamera v tomhle z tom pohledu, že? Ta jenom v tomhle pohledu. Jakoby ze zdola prostě, od kola, nebo já nevím. Prostě to... Nějaká dílna, to nejde pravě. A možná půjde ten kontejner tam dostrkat. Trošku mě to připadá jak takový ten, ta hra na tom tlačítkovém telefonu ještě, jak byla, jak si musel posouvat různě bedničky, abys prošel. Aha, super, tak já si ho převrátím, ty vole. Super, vole. Pičo, já to jebu. No, no, pojď. Ne, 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 ne. Pičo, no, vždycky na něco najedu a mě to vykopne, ty vole, jak raketu, ty vole.
teď by to mohlo být ideální a teď se znovu dostat nějak na tu střechu. No, to bude zase pokusu ho nebo pro. Tak když potřebuješ, aby to brzdilo a nebrzdí to, a když to potřebuješ, aby to zatočil, tak nezatočí, tak... No, tak to zveď na tu hru, že je to totální sračka. A jo, tak to bylo jenom tak test. No ta hra je pičovina, ale ty vole, jako zabaví to chvilku. Ty vole, kdyby to přes ty věci neskákalo, ty vole, jako opice. Ty vole. Hej, panely, spirory, hele. Aha, dobré, teď jsem se tady sekl. To mě poser. Vole. Čekám, kdy mi ti borci vypadnou z toho kufru, vole. Vole, tak chápeš to, ty vole, já brzdím to auto, jede píč od 5 km v hodině a najednou se to rozjede, ukazuje mi to, že jdu 30 a nejde to zabrzdit, vole. Ty vole, hej, a když nepotřebuju, aby to lítalo, vole, tak to lítá, ale když chci, aby to letělo, tak ne. To vypnu a budu pokoj, vole. Čance, zase. Ty si jistý, že to má být vedle té střechy? To tak jiná tu není. Na kterou jako bych skočil. Hej, proč mě ten skurvený mobil přehrává nějaký vypečený reklam? Mě totiž... Tady všecko vykopává, jakékoliv kousky něčeho. Nevím, jak to má debilně naprogramované. Ne. Tak teď se na to podíváme, jak to tu vypadá. Jo.
Ty vole, dívej se, jak to vyskočilo, hej. Poser, ty vole. Ale ještě nevíš, to zapadlo dobře. No teď ještě jo, no. No, a teďka, vole, uvidíme. Tak, přesná fyzika, ty vole, alchymie a chemie a propočty a výpočty a zápočty, odpočty. To musí být, ne? A to jo. Ale to by to nešlo. Ty pičo, on spadl vedle to auto. Co to mě poser, vole. Já to jebu. To je taká pičovina. Nemám na to nervy, vole. No, co tam dáme jako dalšího? Chodilo i do úkolí, vole. No. Co tam pustíme jako další kravinu? Ne, 12. Chtělo by to si pustit nějaký film pro dospělé. Třeba Sněhurva 7 prcalíku. Komp nachystanej, prodej, dobré. No. Bych to ukončil, tu hru. Počkej, teď budeš jako streamovat tu masturbaci? Ty vole, streamujeme na YouTube a ne RedTube, to si pleteš zase... Ne, no jestli to mám vypnout nebo ne, víš? To si pleteš trošku ze svojí tou, ne, vole, ze svojí kategorii. Ne, tak já jenom jestli to chceš streamovat, tak já to vypnu, ne, potřebuji zase vidět všechno. Ale bez tak by ses na tajňačku díval a... tak jako... Kokoukou... Možná jo. Očkem bys nahlídnul tak možná na tu cestu, vole, ale jazyk a všecko nalepený na mobilu, že? A do mikrofonu bys foukal, jak bys to chtěl kouřit. Ne, dneska je úplně jak. Jo, minulej týden jsem si koupil, vole, Duke Nukem. To bych mohl... Duke Nukem 3D. Ty vole, to je taky docela stará záležitost. Jo, teď to bylo v akci někde, jsem to zahlídl za 2 eura, nebo euro pade, myslím na Humble Bundle, jinak to, oni za to chcou ty kokotí 20. Ty vole, to posrali, ne? Ježiš, tak to je starý jak my dva, vole. No tak počkej, vole. Tak to se zvedavý, a ty kokody, jo, hej, to si matně vzpomínám vždycky ten začátek tady, vole.
nějak moc nevybavuju, kurva, jenom ten název, vím, že mě to říká. Au. Ty kaká, vole. Člověk, já pamatuji ještě hru Wolfenstein? Jo, jo, já to taky mám na Steamu. Jo. Byla to ta fašistická hra, že jo? Jo, jo, jo. Jo. O, oh, ty pičo, tady je nějaká lítací kokot. Au, au, au. Au. Ty pičo, ty pičo. A z nich nepadají náboje z některých, ty vole. Ah, hej, tak... A počkej, začneš ten stream na to? Jo, jo, počkej. To bych měl, že? To bych asi natáhl možná i lidi. Jo. Takový děci jako ty, vole, se na to budou dívat. Počkej. Budou vzpomínat na mladý léta. Tak ty mám pořád, na rozdíl od tebe. No, před 10 rokama určitě. A pokud mi nevěříš, běž se podívat do zrcadla. Ty jsi taky taká píča. No však, to bys viděl pak. Jo, to tapečky tady. To je Duke Nukem 3D, ne? Nebo jak se to jmenuje? Myslím, že jo, no. Duke, ne, jak se to píše, Duke Nukem, aha. Tak ne, ne. Duke Nukem, ne? Ne, Duke Nukem. Jo? Jo. Jo, vlastně, a ty to nevidíš. Jo, to tam není nepřeplé na tom. Viděl, že tam byl nějaký nový Tomb Raider. No. A vzpomněl jsem si, že jsem kdysi měl Tomb Raidera, myslím, že to byla dvojka. No. No, ne, vole, tady dneska už to nerozjedeš, že? Ale taky jsem k tomu Tomb Raidera hru a jmenovalo se to Nude Rider. To nevím. No, on to byl ten Tomb Raider, akorát že ta Lara Croft tam běhala nahá. Jo, ale počkej, ale to byl někdy nějaký mod kdysi dávno. Já nevím, člověče, že si to byl nějaký Crack, Patch nebo něco takového. To nevím. Ale teda na to tehdejší grafiku, tak to nic moc nebylo, no, pokoukáníčko. Hej, to já jsem hrál Max Payna, kdysi taky, a tu dvojku, že? A tam byly nějaký cheaty a normálně se tam dalo hrát za tu jeho kámošku, za tu Monu. Mona Sachs no. Se jmenovala. A šlo hrát, že byla nahá taky. Jo? Jo. Říkám, no, ty tehdejší grafiky, vole, moc
tam toho vidět jinak nebylo. Aha. Ale jako vidět nahou Laru Croft, to by nebyl špatný pohled. A jako však to hrála ta Angelina Jolie, ne? Ty vole? Ale to ne, ne? Ne, já nevím, maximum. Že to je přímo herečka Lara Croft, nebo jak ona se jmenuje, ta píča, ne? Ale píču, vole. Lara Croft je její jméno, vole. Nebo, no, to je jako jméno v tom filmu, ale... To je jiná herečka, ne? To je jiná Angelina. Oh. To je min, capina, ammo for pistol, juhu. Ah, hrajem. Džuke nuke. Já tam prvním, vole, pauze menu, vole. Aha. To je divný. Game? Já to zkusím. Zkusím přepnout, ale mi to někdo ten Streamlabs nebere, víš? Co abych... Cože? To 30 na show střed je trochu moc? Ani ne, když jedeš osobákem. No, ale... Osobák to zrovna nebyl, byla to taková ta větší platová dodávka. Čekaj, já tam zkusím... To je v prdeli, vole, ten Streamlabs dementní to. On to ne... Prostě ty... Hej, prostě ty zapneš... Ty zapneš nějakou jinou hru nebo něco a ten Streamlabs už to prostě nenačítá, abych to mohl nastavit. Takže já když dám velkou obrazovku, jo, normálně... Normálně, protože já tam mám nastavené, aby to streamoval, snímalo teďka plochu, chápeš? No. No, ale ty to nevidíš, že? Na Twitchi. No. Vidím tam loading game. Ono to bude o trošku opožděnější, že? Ale... Ne, to není tím. Já se o to rychle nemyslím. Ty vole, oni nemají... Thank you.
kurva. No. Ty vole, já musím zkusit zapnout a vypnout ten Streamlabs. No. Jo, počkej, aha. Jo. O, tak to bych zase asi nedělal. Tak jako pokud to nevypneš, nebo nezapneš, že jo, samozřejmě. No, hlavně já jsem to teďka zapl v tom Streamlapsu. No. Jako už mi to našlo, ten... Z video full screen. Tak já tam zatím furt vidím tu vagínu s překříženýma nohama. To je jenom tak na paleček, víš jak, hezky. Jo tak. Prstíčky do zadečku, paleček do pipinky. Jo jo. Předpádně to je úplně na hovno. Nevím, proč ten vymrdaný Streamlabs to nebere. Ale už jsem víckrát s tím měl tady tím problém prostě, že mi to někdy nechtělo vzít jakoby tu hru, nebo tu aplikaci snímat. A dělat to tady u těch starších her. No, jako nevím. Jako v tom Xsplitu to asi jede. Tak koukám, ale prostě ten Streamlabs to nedává. A když si tam zapnu plochu a dám to zase na velký okno, tak prostě on to sekne v tom menu a nevidíš nic. Nevím. Jo, já už vím, u čeho mi to dělalo. U toho Wolfa mi to taky dělalo. Tady ten problém. Jo, jo. Ne. To nešlo. No, jako ono by to fungovalo, kdyby tady bylo full HD rozlišení, ale je tady jenom 1680 na 1050. Což je úplně na hovno. Tím pádem ono by se to roztáhlo, víš, do stran. A bylo by to jakoby okno přes celou obrazovku, tudíž já bych to mohl mít jako plochu.
ty vole. Když to vypnu. No, tak samozřejmě to nejde. Počkej, já zkusím vypnout a zapnout ten Streamlabs.